OK, takže zdar lidi, já vás tu vítám u dnešního videjka. Dneska tady máme pokračování Resident Evil 7. Já doufám, že si to dneska se mnou krásně užijete, protože už jsem vyléčený z virózy, ale mám zánět spojivek, takže mám trošku červený oči, takže snad to nebude tak hrozný. Dneska se teda podíváme do té strojovny, jak nám tady bylo řečeno naším Lukasem. Takže naše prase, takže asi nějaký policista čeká v dissection room. Takže my se budeme muset podívat do té dissection room. Co já mám za zbraně? Granátomet. OK, jde sérum. Já ho asi hodím sem, abych ho nikdy neztratil. Snad půjde. Jo, dobrý, jde. To je havraní ten. A škorpionky asi už nikde nepotřebuju, ne? Čekej. Se podívám. Ne. Ne. A jaký ne? Tak já ho hodím sem, ten kroký. Protože ho zatím nepotřebuju. A jdem se podívat do dissection room, kdo tam na nás čeká. Tyba, jestli tady na mě někdo naběhne zase, tak se rozjebu. Už to je otevřený. Ale ne. Ty vole, jsem se lek tý báby. Co tady děláš, vole? Však já tady jako nevidím bezbariérový přístup, vole. Jako to ses jako dostala přes schody, jo, vole, prostřelil bych ti hlavu, ty němá děvo. Jak na mě mrká, ne? Ty vole, pleskl bych jí po hubě. Pizda jedna. Ježíš, tam už někdo leží. Co to bylo? Nevím. Co to bylo? Pičo. Likr, vole. Prosím, ať se tady neodbeví další auto. On tady není. On tady není. On tady není. Hej, je tam pustný. Tak. Ukaž, že si pravý. Že si pravý man, jako pravý muž.
strč svoji ruku do hrdla prasete. To je jako... O ne. Jak to čvachta. Pardon. No sorry, buddy, jako. To je hadí klíč? Let's go. Tak máme hadí klíč. Škoda. Aha. Ne. Tady byly ty... Oh! Ti dám. Pojď. Aha. Zavři to. Dobrý. Zavři. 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 Dobré. On nám chce udělat party, protože asi máme narozeniny. Ale... I my jsme tady. To jsme si hodně odlehčili, počkej. Máme tady nahoře nějaký hadí klíč? Ne. A potom ale nahoře, jo. Tak tam se půjdeme podívat. Jo, počkej. Jdu blbě. Co děláš? Zavři to. Vole. Máme to. Prosím, nenaběhni tady nikdo na mě. Ne, to je ten vlastně s deformovanou rukou. Halo. Ježíš, ty žiješ. Já vás oběhnu, já vás nechci. A nebo vám dám jedním granátem. Sa. Dobré. To bychom měli. Vy idioti dva. Zdálo se mi, že bylo něco venku, ale já jako mě to ani jako moc nezajímá. Tady se jdem podívat. Já, ty vole, co to je zase tady, vole, zdeformovaný plísní. Tak to otevři. Kids room, paráda. Zavři to. It's broken. Nějaký pediák to nechtěl programovat, ty zvuky. Ty zvuky nechtěl programovat. Tak tam napsali, že to je rozbitý prostě. Třetí místo. Druhý junior. A, dobrý, děkuji. To je hodně ocenění, jakoby. Zdá se mi to, nebo tady se mnou ještě někdo je. Co to bylo? Je to jsou tyhle ty super. Samé, hele. Co se děje? Oho, tajná cesta. Je tady o tom mluví, že na trofeji, která vypadá jako lampička, je jako tlačítko. OK. Tak jdem nahoru, vole, jestli tam něco na mě zase naběhne, tak jenom, vole, tomu cáknu. Happy birthday! Kazetka. Model shotgun. What the fuck? Může to? Já to nemůžu vzít? Paráda.
Vůbec nevím, proč bych to bral. Jo, tady mám udělat zase nějakýho. Jo, dobrý. Ty jo, už jsem se řekl, že to neudělám. Co to je? Jaká karta? Nemám ale místo. Tak proč to mám? Nemůžeš, tak já to vyhodím. Proč to nemůžu vyhodit, jako? Já si přebiju. Já to asi musím dělat takhle, že jo, no, ale... Já nevím, do shotguny. Abych se sem nemusel vracet, že jo? To vím. Tak, máme modrou kartu. Jo, to je možná k těm dveřím, jasně. Já tu shotgunu asi tady nepotřebuji, když tak bych to mohl jako vyměnit za tu rozbitou tam dole, ale to mi nedává smysl, proč bych to dělal. Dobrý, už jsem. To já nakláním tu hlavu. Jsem se lek, že tady někdo bude stát. A ještě tady máme něco. To budem k ní. Babas! To je tvůj pokoj? Master bedroom, není to tvůj pokoj? Tak co tady děláš, babes? Babes tady neodpovídá, ale... Lockpick, no, nemám místo. Jak jinak? Herb? Nemám místo. Tady můžu něco dělat s hodinama, kdybych věděl co. Ho, větší místo, kecáš. Tak to můžu vzít. Paráda. Mám to, že jo? Jo, tak mám větší místo, paráda. Herb. Nic. Treasure. Tak kdybych věděl, kde to je. Já vůbec nevím, kde ta hlava je, tady ta. Takže to bude muset nějak najít. A je ty bábe... Oh, tady máš náboje, tak ty si vezmu krásně. A co ty? Co tady mám dělat, jako? Jo, hele, tady. The same time, all the clocks. Pravý čas je na všech hodinách. Počkej, nemáme náhodou hodiny tady někde? Tady jsou hodiny. Kolik tady je? A... 10:45. OK, tak dáme tam 10:45 teda. Počkej. Devřít. Jo, tam je tajný poklop! Aha, jsem si toho nevšiml dřív. Čtvrt. Čekaj, já to dám na druhou stranu, aby bylo strašně dlouhavě. A je to. Paráda. Jdem dolů. Ale ne. No, a jsem v prdeli. Protože tady, jestli na mě něco naběhne, tak jsem v řití. Proč? To je vítr, doufám jenom. Ježiši Kriste. O, červená keycard. Tak už máme v obě. Let's go.
Tak paráda. Shotgun ammo. Teda. Do handgunu. Pistole. A to je všechno, co je tady? Unlock it. To vezmu radši tudy, protože to tomu tady nevěřím, jakoby. Přesně proto. Přesně proto tomu tady nevěřím. Já vyzkouším ty náboje, tady ty. Co dělají? Myslím si, ty vole vás tady, já tak to s vámi bojovat nebudu. My jsou silnější. My jsou silnější. Tak to je dobrý. Aha. Ty vole. Ale, what? Já to nechci zvedat tady. Já to chci zvednout venku. Ne. Dobrý, já to nechci zvedat, já si to zvednu v karavanu. Prostě, ne? Zavolej mi do karavanu, já to nebudu zvedat tady. O ne. Já to nebudu zvedat, zavolej mi, tady. Dělej! Luché, vole. Jak může vědět, že jsem zrovna tam? Čau. Kde? Nezájem. No, já už tam jdu, už mi voláš, já vím. Lukas, vole, idiotský. No, tak to zvednem. Co mi chceš ty? Hey, buddy! Dvě karty na party máme už. Okay, takže když půjdeme na tu party, tak můžeme zachránit Miu. To je fajn. A já jdu teda do karavanu se to uložit a ukončíme to. Dneska už máme 17 minut, takže v příštím díle půjdeme tamhle za Lukasem na tu jeho party, kterou pro nás přichystal. A na začátku příštího dílu bych si chtěl pustit tu kazetu, co jsme našli. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Určitě zanechávejte like, odběr. A já se s váma loučím a zatím zdarec.